Takže ahoj lidi, dneska tady máme Roblox a dneska si zahráme možná. Hele, zahráme si asi. Hele, zahráme si tady Drive X. A počkejte. Slyšíte mě? Tak slyšíte mě a tady máme tady to. Jde vidět, že mám málo peněz, takže to si nevšímejte prostě. Jo, tady máme třeba takový auto. A já tady furt driftuju s tím autem, takže já s tím nemám problém. Jo, koukejte. Jo, prostě máme se jak fréři, jedeme proti směru. A dáme si turbo. Tak dáno, jo, budeme zpívat zase. A teď jedeme 200. To tam vidíte, já vám to ale nemusím říkat. Jo, a koukejte. To byl můj kámoš. Naučíme se hodně, ne? A teď si tady uděláme 360. Koukejte. Teď mi tady je zase další kámoš. Vidíte, já jsem prostě v profík v tom vydriftování. To se těší na Vánoce, tak mi to napíše do komentářů. A dejte prosím tady aspoň 100 000 lajků. A dejte prosím odběr s zvonečkem. A tady teďka uděláme zase 360. A dáme turbo. A tady se tady točíme rovnou. Ať párek maličky nebo děda nás. Mráz. Co je mráz? Jo. Co je mráz? Mráz? Venku, ne? Když je zima. Tak. Když tam mrzne a když tam je zima. Tak, počkat, tady zabrzdíme. Ještě napíšeme tady čau. Čau. Páni, máma vstala. A koledy, písničky. Dobrý. Sakra. Koledy nám dala. Já to chci ale zpívat. Zítra už budeme zpívat. Tak. Ještě, já to chci ještě zpívat. Ne, zítra. Tak a jdeme a vyrážíme. Ještě zpívat. Zítra Prosím dejte, prosím jak je třeba Fortnite, tak tam na to videjko dejte aspoň třeba 100 000 lajků. A viděli, to je úplně ofous, prostě. Tak zpívej s tátou, zpívej. Hej, Tady uděláme baví zpívat. drift a No fakt ho baví zpívat, pojďme ještě zpívat. Chcete se nám zpívat koledy? no a až máme 65 000, tak si koupíme lepší auto. No a hele. Ne, tak to je tam. Ale tak to nemusíme jet tam. Máma dala koledy, dala koledy.
Sakra, jsme tady nabourali zase. Poledy nám dala. Hej, napíše, kdo je lepší, Ronaldo nebo Messi? Za mě teda Ronaldo. I když nemá trofej mistra světa. Zde jsem si ho dal 3 hodiny, ne? Takže jenom Ronaldo a Kylian Mbappé. A ještě Billion. Ten se mi taky líbí. Jo, 5 je vlastně dokonce moje oblíbené číslo, jo. Znova. Hele, my máme 70. No nic, my to jdeme prodat. Tak, ale 80 000. A buď si koupíme tady ten Star Trek. Tady to stojí, ty brďo. Já nevím, co si mám koupit ani. Já tady to ani nemám. Kde je ten Star Trek? Tenhle je rychlej. Ten by jsem chtěl, ale nemám vůbec peníze skoro. Takže tady si koupíme tady to autíčko úplně. My se ho tady dáme dát do jiné barvy. Víš, že je to černý, protože černá je přece nejlepší na BMWčku. A asi se ho zvýšíme. Gearbox, ne, grip. Grip. Brakin, to ne, tady to, myslím. Počkej. To je to. Ty preleste, opravdu to je Tak, a my jdeme sem, takhle, a vyjíždíme. Takový auto nám stačí. Ale ono to jede strašně rychle. Ale vy jste viděli, že já jsem tam nedal spin, ale nějaký, nevím, co jsem tam dával, ani sám nevím, co jsem tam dával, ale prostě, že tak, to je ty vole. Pardon za to slovo, ale kámo, to je snad nejlepší, ne? Mercedes, to BMW, víš, že BMW, kámo, kdo by si vybral to, kdo by si vybral Mercedes? A my jedeme tady tou stranou dneska. Hele, když se ho přijedeme, tak dáte follow, ne follow, ale odběr. Ale bez tady toho. Hele, vy musíte dát follow, protože jsou ne follow, odběr. Hej, to pohodu. Hej, jak ještě všechno nahoru, jak ty zpíváš. On se zpívá. No, tak prostě, kamo, kdo by si vybral Mercedes? Kamo, protože to je nejlepší auto snad. Kdo by si to vybral? Zamávejte mu. Gavino. Ty jajo. Čau. Ne, taky si říká. A Righty. Kámo, tady to strašně blbne, to driftování. Ale my budeme normálně jezdit bez driftování. Tady to je strašný, to dlouhý jako kráva. No, my jedeme. Hele, my jdeme směrem do města. To se mi bude hodit, protože tady jsou takový ty skříži. A když tady zabrzdíme, tak takhle pojedeme. A tady si můžeme takhle driftovat prostě. Prostě kajf.
GG, kámo. Jo, příště bude Fortnite, takže dej odběr. Jo, prostě. Tak, a my dáme plyn dolů a vyrážíme. No nic, kámo. A ještě tady to video ještě zestříhá, tak to je moc. Ale já to asi zestříhám zítra. To nemá cenu. It's a happy house. It's a happy house. Going to ride. Vidíte to, ty pruhy? Tak to znamená, že prostě, že jede, že to má nejvíc koní, kámo. A však to má i nejvíc koní, vole. Úplně, vidíte to, jak je to úplně arančový? Tak to je, kámo, tak to je nejlepší GG, kámo. Co myslíte, je lepší Fortnite nebo Roblox? Hele, já myslím, že, hele, takhle jsme. za mě je teda Fortnite, protože já tam hraju ranked každý den. Ranked je prostě nejlepší. Tam mám nejlepší level. Ještě level mám 102, vole. Pardon, jako za to slovo. Ale kámo. A my vyražíme. Jsi paní, jo? No paní, kole. A my dáme. A takhle uděláme šišky. No, jak se mi říká. Jo, prostě. A my vyrážíme. Tady bude paní máma. Hele, tady uděláme šišky. Ok. Aha, tak tady jsou zábradlí. Tak to jsem trošku nevěděl. A uděláme takhle šišky. Hele, benzínka. A tady asi vystoupím. A sednu tady. A trošku, kámo, ty světla, ty vejfuky, kámo. Tady nic není. Ale vidím tady karbon. Jo, karbon. Červený brzdy, víš co, kámo. Prostě karbonový řecátka. Černý skla, chápeš? Nejlepší. A my se jdeme a vyrážíme odsaď. Kámo, my si tady nastavíme kameru a vyrážíme. No, už dobrý, zase zítra. Jo, kámo, prostě bomba. Je to bomba. Kámo. Škoda, že si tady nemůžu změnit spoiler. To by bylo nejlepší. A já se jdu vytunit, kámo. Na plnou. Farsa.
Sparta! A teď, Tak to patáhnu. rád. Patřím domů. Hele, my tady vyrážíme, my se obáme to. Na to jede. Co myslíte, že je lepší? Dynamo nebo Sparta? Tam je to Dynamo. To je ona, to fakt. Kola, zíče. Kola. Ty vole. Dynamo, prostě Dynamo. Chápeš? Tak. Hele, já pojedu, ne, sem ne teda, ne, ale sem. A vy možná víte proč. Co je to, mama, ne? Že ty si dělá koupit koule, jak se taky ty velký jsou. A dáš jenom pár a on byl hezký. Slyšíš? Není hezký, ale teď se tady moderní. Jo, my se takhle musíme jet stejně rovně. Pár, tak se tam třeba dají mačičky a vypadá to hezky. Tereza Počkat. Ona má takové úplně nějak... Jo, my se takhle musíme otočit. A jdeme, jo. Velký a úplně... Kámo, tak to jsem postral. Pát, já jdu spát. Jo? Tak čau. Tak zítra, jo? Zítra ráno, brzo ráno, v 7 hodin. Budeme zpívat koledy. Slyšíš? Já mám vybitou baterku. Já mám 5%, tak my si to dáme takhle, takže... Slyšíš? 7 hodin ráno, budeme zpívat A... Počkat. Dobrý. Jo. No. No a my vyrážíme, dáváme plyn dolů a my vyrážíme, kámo. Na nejlepší cestách snad. Prostě vidíte, jak se tam sypou ty many prostě. Ty many. Se tam úplně sypou. A víte proč? Protože jedu rychle. A tady se musí zatočit. A jedeme zpátky. A jedeme. No. A PS5 tak prostě dá odběr a like se zvonečkem. A to ne, tak aspoň napíše komentář. Ne, ano, abyste napsali. Jo? Ale nemusíte dávat jakoby ten odběr a zvoneček, like. Stačí, když napíšete do komentářů ano, ne. Paťo! Pardon, je to můj brácha. No už takhle na mě. A teď. Dáme tam drift? Já nevím, mně se moc nechce. Hele, víš co, já to udělám. Kole byly těké, kole byly těké. Počkat, tady někdo napsal. Ok, jak filmet. Ale to je anglicky, to nenávidím. Jinak angličtinu mám rád. Angličtina mi to jde. Chápeš? A proč tady nikdo není? To nechápu. Mikuláš. Jsi se čekám na kuláš. Mikuláš. Jsi se čekám na kuláš.
Mikuláš, čerkem šetřel, Mikuláš. A teď. Já jsem ti nevzala, já mám svoji gumičku. Dobře, my tak my vyrážíme. Spát. A my se tady trošku zajezdíme do písku. Jo, a za chvíli musím končit, protože bude za chvíli o půlnoci. Půlnoc bude za chvíli. Hele, my se to zatím ještě vytuníme. My tady. Já čtu. Kámo, ty. Aha, to stojí 35 000. Kámo. Já nevím, jo. Prostě banán. Víš co, kámo? Banán. Tam prostě náš banán. Žlutej. Nějak, no, schnělej, no. Trošku. Protože je tam to černá. A my tady jezdíme. Hazvali. Hele, já budu asi končit, tak Čau. dejte aspoň odběr a like. Jo. Tak, čau. Čau.